Léto na OnePlay bude ve znamení party. Ve slovenské verzi světoznámé show. To bude strašná party. Ve vile na chorvatském pobřeží to tyhle holky a kluci pořádně rozjedou. Ja som hrozná, keď pijem. Nezastaviteľná. Sme zobudil doma ženami v posteli. Teraz ma voláte madam. Keď niečo robím, tak nádher je 100%. Ale pokud chtějí pařit, budou muset taky pracovat. Budeme piť alkohol! Ja sa budem snažiť, aby bola nejaká dramička. Ale čo čakáš, akože teraz ja sedím... Som netrafil ústa a vylel som si aj do lasa. Velká letní party právě startuje. Let's go! Party Shore Slovensko. Od 26. června na OnePlay.